Část čtvrtá. Mečení s TG Masarykem. Jak vznikaly hovory? Nechtěl jsem lhát. Mnoho lidí se ptalo pisatele hovorů s Tegem Masarykem, jak vlastně ty hovory byly dělány. Zda je pisatel na místě stenografoval, zda je zaznamenával den po dní a jak to vůbec bylo. Tedy, jak to bylo a jak k tomu vůbec došlo. Především se pisatel musí přiznat, že mu hodně dlouho ani ve snu nepřišlo na mysl, aby si nějak zaznamenal, co měl příležitost slyšet z úst prezidentových. Budíš to přičteno k tíži jeho nepořádnosti. Někdy sebou nenosí notes, do kterého by si něco zapsal. Někdy si nevedl deník a má beznadějný nepořádek ve svých vlastních papírech a vzpomínkách. Znáte snad takové lidi a jistě od nich nečekáte, že by vedli řádný protokol o tom, co slyší nebo vidí. Ale jednou, bylo to v Topolčankách, pršelo celý den, pan prezident se svými i z hosty seděl u krbu s hořícími poleny, Rád se totiž dívá do živého ohně. A jak tak běží řeč, Začal se mluvit, jak to bylo za války a kdy se kdo odstl v nejhorší situaci. Má nejhorší situace, začal pan prezident, to bylo, když jsem za války přijel do Moskvy. A pak vypravoval, jak ho naši z revolučního Petrohradu poslali do Moskvy, tam, že je klidněji. Vystoupil v Moskvě na nádraží slyšet střílení. Jde pěšky do hotelu, ale před nádražím ho zastaví kordon vojáků, prý nelze dál, střílí se tam. Přece se dostal na náměstí a tam se z obou stran pálí z ručnic a kulometů, na jedné straně Kerenští, na druhé straně Bolševici. Jdu, vypravoval, a přede mnou jde člověk a dá se do běhu a vklouzne do velkých vrat, která mu pootevřeli. Byl to hotel Metropol. Tož já za ním, ale zatím mě zabouchly vrata před nosem. Kluču na ně a volám, co to děláte. Otevřte. Jste náš host? Volal na mne portýr. Jinak vás nemůžeme pustit, máme obsazeno. Nechtěl jsem lhát, tož jsem na něho vykřikl, nedělejte hlouposti a pusťte mne. On se zarazil a pustil mne dovnitř. A tak dále. O pan prezident se rozpovídal, a vzpomínal na obléhání hotelu Metropol, na boje v Kijevě a na naše hochy, jak říká legionářům. Ale pisatele hovoru upoutala jedna malá větička. To nechtěl jsem lhát. Střílí se na moskevském náměstí, z obou stran cvenkají kulky od lažbu i průčelí domů, a profesor Masaryk, Stojí před zavřenými vraty hotelu, kam ho nechtějí pustit. Kdyby řekl, že je tam hostem, byli by ho pustili hned. Ale on ani v tu chvíli, kdy jde o život, nechce lhát. A pak to vypravuje, jako by se to rozumělo samo sebou, jen suchou a malou větičkou. Nechtěl jsem lhát. To bylo všecko. Tehdy poprvé zapsal a otiskl pisatel hovorů slova pana prezidenta. Jen pro tu jedinou malou větičku, aby nezapadla, aby si ji jednou někdo všiml, jak je krásná ve své prostotě a samozřejmosti. A pak mu zase nepřišlo na mysl, že by si měl zaznamenat, co takto občas slyší. Po léta na to nemyslel. Až jednou, bylo to zase v Topolčankách, seděl a povídal s panem prezidentem pod starými kaštany. Byl podzim a co chvíli bouchl zralý brunátný plot kaštanu o tvrdou zem. Přinesli poštu. Pan prezident četl své listy a také pisatel hovoru dostal dopis z Německa. Amaltea, Frlák nebo tak nějak. A pisatel hovorů se dal do smíchu. Tady Tadyhle na mě chtějí, abych napsal váš životopis, jako bych to dovedl. Na životopis musí člověk být aspoň trochu historikem, číst spoustu pramenů, ověřovat je a já nevím, co ještě. Pan prezident pokýval. Psát životopis, pravda, těžký úkol. Bylo ticho, jen ty zralé taštany pršely, až to kolem bouchalo a poskakovalo. Pisatel hovoru si vzpomněl, jak pršely a klepaly ty kulky na náměstí v Moskvě a na hlavním bulváru Kijevském. Leda, že bych, vyhrkl, napsal to, co jste mě tak po chvílích sám o sobě vypravoval. To by také byl skoro životopis. Pan prezident se smál. No, dělejte si se mnou, co chcete. Ale to byste mi musel pomoci, kdybych něco nevěděl, naléhal pisatel. Prezident vstal. Co dělat? Pomohu, řekl rezignovaně. Ale teď musím do práce, vysury tak tedy došlo k tomu, že začaly být psány hovory. Ano, ale aby byly napsány, k tomu chybilo mnoho. Když pisatel vyškrábal všechno ze své paměti, shledal, že ví slušně mnoho o dětství pana prezidenta, neboť na to prezident vzpomínal rád a často, O letech studií také bylo leda co řečeno, ale pro další léta byl materiál hrozně kusý. Bylo nutno pana prezidenta nutit, aby o sobě řekl něco víc. Z pravidla se ten zápas odehrával ráno v Topolčanském parku. K deváté hodině vycházel pan prezident a rovnou přes louky k své oblíbené besídce na výsluní. Pisatel hovoru měl už připraven svůj útok, obyčejně frontální. Nechal uplynout přiměřenou chvíli mrčení a pak spustil, jak to vlastně bylo s tím rukopisným bojem. Prezident potřásl hlavou. Nepěkné, řekl po chvíli a začal se čistit skřipec. Pisatel čekal, co přijde dál. Pan prezident zvedl oči. Četl jste už dnešní noviny? Všiml jste si tam toho a toho? A pak už byla řeč o všem možném, jenom o rukopisném boji ne. Druhého dne si připravil pisatel jinou otázku. A co jste dělal v devadesátých letech? Chyby. Děl prezident lakonecky a tím považoval věc za odbitou. Jak vidíte, nebylo snadné dostat z pana prezidenta mnoho podrobností o jeho životě. A než byly napsány hovory, Stálo to mnoho trpělivosti. U obou spolupracovníků. Konečně bylo napsáno všechno, co pisatel slyšel. Bylo toho málo. A byla to samá mezera. Ale co dělat? Mám to tisknout? Ptal se pisatel jednou. Pan prezident pokrčil rameny. No, proč ne? Nechcete se na to podívat? váhal pisatel, aby tam nebyly nějaké chyby. Když chcete, řekl pan prezident, a bylo to. Tak se dostal rukopis do jeho rukou. Když z nich vyšel, bylo k němu připsáno mnoho nového Masarykovou vlastní rukou. Doplňky, nové vzpomínky, málo známé podrobnosti. Pln radosti nad svým materiálem zpracoval to pisatel znovu. A zase to odnesl k ověření. Po náležité době to dostal znovu s novými doplňky, podrobnostmi i vzpomínkami. To nejde, protestoval, vy s tím máte skoro víc práce než já. Což to, řekl pan prezident. Ale jak já mám za to brát honorář? Bránil se pisatel, potěžkávaje rozrostlý rukopis. To by mělo být aspoň 50 fifty Na holport. Pan prezident jenom mávnul rukou. To jsem to plácl mrzel se na sebe pisatel hovoru. To tak, nabízet honorář hlavě státu. Ale příštího rána se hlava státu cestou k besídce náhle zastavila uprostřed louky s jiskřícíma očima. Už vím, řekl pan prezident, co udělám s tím honorářem, který od vás dostanu. Znám jednu vdovu, má takové pěkné, čisté děti. Té jsem vždycky chtěl něco dát. Teď na to budu mít své peníze. Snad i toto náleží k historii hovorů. TGM hovoří a mlčí. Pisatel hovorů s TG Masarykem je si vědom, že by podal obraz neúplný a dokonce zkreslený, kdyby nenapsal tuto kapitolu. Jsou lidé, kteří připisují hovorům věrnost skoro fotografickou. To tedy je omyl. Fotografie, nebo spíš zvukový film těch hovorů, by vypadal asi takto. Besítka z březových dřev, zarostlá pnoucími se růžemi a houštím jalovcovým. T.G. Masaryk sedí na hrubém sedátku, lokty opřeny o kolena, tahá se za knír a mečí. Myslí patrně na své věci. Také pisatel hovoru mlčí, pokuřuje a myslí na své věci. Třeba na sluníčko sedmitečné, které mu putuje po ruce. Konečně prezident zvedne hlavu, ukáže rukou dokola a řekne jenom to. To znamená, jaký pěkný den. Podívejte se na ty hory na obzoru, na ten javor už ohnivě zbarvený. Pisatel hovoru kývne mečky hlavou, což znamená ano, Krásný den není nad takové podzimní ráno. Už i buky zešloutly. Hele, veverka, tiše, ať neuteče. Nože, nebylo těžko zapsat po paměti, co bylo promluveno za mnohých a mnohých takových dopolední. Ale chybí tomu to ticho, to mlčení z něhož se rodila slova a zpřádal pomalý hovor. To mlčení tu bylo pořád. Kladlo se mezi slova, uzavíralo věty. Ne tí živé mlčení, při kterém není co říci, ale mlčení zamyšlené, mlčení člověka, který přemítá, který potřebuje spíš myslet na věci, než o nich mluvit. A teprve pak, když domyslel, počíná mluvit. Váhavě a pomalu, jako ten, kdo překládá z myšlenek do slov. Nejde to snadno, protože slova jsou někdy příliš těsná a někdy příliš široká, aby vyjádřila myšlenku. Proto mluví nerad. A když už tedy skoupě, aby těch slov bylo co nejméně. Pomalu, aby v zahloubané pauzičce bylo možno hledat slovo přesnější. Přerývaně, protože myšlení nemá mechanickou souvislost mluvené věty. Bylo mnoho mlčeno, aby vznikly hovory. Jen jejich pisatel ví, jak jsou neúplné nejvíc jim chybí ten kontrapunkt mečení. Je zářijové ráno. V besídce z březových dřev sedí starý prezident, drží čepici v rukou a hloubá. Z dědiny slyšet křik děcek vysoko pod nebem pluje jestřáb, tiše se snáší list Javorový. Prezident zvedá hlavu, jako by chtěl něco říci, ale ukáže jen dlouhým důtklivým prstem dokola a vydechne to. A já vím, co chcete říci. Jak je to všechno krásné. A že máte rád slunce, zralost podzimu i veselý hlas života, a hlavně, že v tuto chvíli myslíte na Boha. Ano, ale jak to napsat bez slov? T.G. Masaryk rozhodně není typ mluvný. Nenáleží k lidem, kteří. Potřebují mluvit, aby mohli myslet, kteří myslí mluvením nebo psaním. Například, rozenému řečníkovi se nejlíp vybavují myšlenky, když mluví tedy z řeči samotné. Řeč má svou souvislost a plynulost, která sebou unáší samo jeho myšlení. Masaryk není rozený řečník. U něho je vždycky cosi jako Mezera mezi myšlením a slovním projevem. Vyjadřovat se mu není úlevou, ale spíš nepohodlím. Neboť musí opouštět souvislost svého myšlení, překročit tu mezeru a tak říkajíc vnitřně se rozdvojit. Vedle myšlení ještě mluvit, hledat slova, překládat myšlené obsahy do představ verbálních. Nejde to bez jisté usilovnosti a nejistoty podobné nejistotě, kterou cítíme, máme-li levičkou dělat něco jiného, nežli pravičkou. Často velmi určitou myšlenku vysloví jenom v obrysu nebo náznakově. Často nedopoví větu, mávne rukou, pokrčí rameny nebo ukončí vágně a tak. Ze souvislosti mluvené překlouzne do souvislosti myšlené. Řečeno termíny mluvnickými vyjadřuje se často v aposíopesích, kusích větách a anakolutech. A jeho interpunkce, to jsou zamyšlené kousky ticha. Nebuď netrpěliv, neskákej do těch odmlk. Zase si z nich bude hledat cestu uvážené slovo. Myslivý člověk se nerozbíhá slovy, ale myšlením. Řekl jsem, u Masaryka je citelné rozpojení Mezi myšlením a slovním projevem. Jemu stačí myslet. K vyjádření se musí sám více méně nutit. V podstatě mluví nerad a ne lehce. To se v rázu jeho řeči jeví dvojím způsobem. Předně, když může, Užije rád výrok už hotového, formulace, kterou se o věci vyjádřil už dřív. Má mnoho svých ustálených hrčení, jenom je postupem času zhušťuje a zkracuje. To jsou ty známé masarykovské brachylogie a myšlenkové zkraty. Nerad obšírně opakuje, co už má promyšleno a spečetěno. Proto své hotové úsudky schrne v cosi jako. Řekne-li třeba nepěkný člověk, je v tom všechno jeho odsouzení divných lidí a jejich způsobu života, všechny jeho nesouhlas i pohoršení. Víc neřekne. Výraz slušný člověk to už znamená neobyčejně mnoho mravní integritu, rozum, spolehlivost i mužnost zkrátka spoustu dobrých i vzácných vlastností. Krásný člověk, to už je to nejvyšší, co dovede o člověku říci. Mimochodem, jaká antičnost je v těchto slovech chvály. Druhý důsledek Masarykovy nemluvnosti je právě opačný. Jistá tápavost, ve slovním výraze. Kde jiní stačí pro celý život se zásobou hotových věd, soudů a formulací a mají je vždycky a pro každou příležitost po ruce, Masaryk ustavičně hledá výraz, zaráží se před slovy, pronáší je, jakoby váha je zda vyjadřují docela přesně a plně to, co má na mysli. Příznačné pro toto vyjadřovací úsilí je Kupení synonym a homonym obvyklé v masarykově slovním projevu. Řekne třeba: Stát, republika, demokracie potřebuje to a to. Tady vidíte, jak každým dalším slovem kontroluje, omezuje a doplňuje slovo předchozí. Stát, ano, ale stát republikánský. Ano, republika, ale republika do všech důsledků demokratická. Demokracie, ano, ale demokracie stotožněná se státem a jeho řádem. Co chvíli najdete u Masaryka takový výčet pojmu po jeho obsahu i rozsahu. Tu snahu definovat pojem současně s jeho použitím. Abych tak řekl, nemyslí a nemluví ve slovech, nejbrž v obsazích. Proto ta kumulace slov, aby se dobral celé obsahové šíře a úplnosti věci, o které hloubá. Má nerad verbalismus. Vyhýbá se všemu, co se v řeči i v myšlení rodí z pouhé hry se slovy. Vyhýbá se metafoře, analogii, opisu a zejména přepínání. Stejně má nerad i logickou hru se slovy, jako jsou umělé antiteze, pojmová dialektika, problémy utkané ze slov a verbální řešení. Potkáli se s něčím takovým, mávne rukou. To je samá scholastika. Ne slova, ale věci. Přeložte toto jeho pravidlo myšlení do řeči politické a bude znít ne slova, ale skutky. Jako narad mluví, narad i píše. Jednou osobě řekl, že by mu stačilo poznávat a myslet. A po své nemoci řekl, já byl rád, že nemusím s nikým mluvit. Aspoň jsem mohl špekulovat. A když mluvit, tedy ne je nadarmo. Vynoří se třeba v hovoru nějaká otázka. Chvilku poslouchá a pak řekne: O tom je už napsána ta a ta kniha. To znamená, nač o tom mluvit, můžeme-li si to přečíst? nadmíru rád poslouchá, mluví o něčem znalec. Ať je to znalec čehokoliv, všecko ho zajímá, pokud je v tom skutečné poznání. To je zajímavý člověk, říká o těch, kteří mu mohou povědět něco, co dosud neznal. Tehdy si hoví a poslouchá zřejmě potěšen. Dokonce se jich vyptává on, který má jinak vůči každému zvláštní ostych, klást otázky. Patrně mu otázky připadají jako cosi, co vniká poněkud násilně do mlčení druhých. Poslouchá pozorně nejodbornější výklad, potom podotkne, mně se líbilo, jak byl ten člověk plně ve věci a jak měl přitom Oživený výraz v očích. Nikdy nemluvit, co neznáme. Sám řekne každou chvíli, když narazí na něco, co leží mimo jeho obor, tož to nevím. Nevzdělaný člověk poznamená pohněvaně okom, kolikdo vykládá své rozumy a názory o věcech, ve kterých není dostatečně poučen a zkušen. To, tak hned neodpouští. Daleko řidčej, než je to z důvodů praktických v hovorek zapsáno, užívá výpovědí apodiktických. Spíš uvádí svůj názor slovy: Myslím, řekl bych to tak, představuju si to tak a tak. Někdy neodpoví na otázku pokrčí rameny, no nevím, a den na to uhodí rovnou. Včera jste se mne ptal na to a to, přemýšlel jsem o tom, je to tak a tak. A ještě po mnoha dnech se vracívá k tématu. Jak jsme onehdy mluvili o té a té věci, myslím, že bych měl k tomu připomenout. Řekl bych, jeho veškerá řeč má dvě základní polohy. Jednak jeho jistoty, nepochybné principy, pravdy, na kterých se ustálil. Ty vyjadřuje rozhodně v brachylogické zkratce, neobyčejně zhuštěně, dává je důraz sevřenou pěstí nebo energickým škrtem vstyčeného prstu. Druhá poloha je meditace. Hledání, ustavičná cesta s zapoznáním, ustavičná kritika i autokritika. A já nevím, co ho z toho dvojího charakterizuje hlouběji. Zda ta jasná, pevná, spolehlivá jistota člověka vědoucího a věřícího, nebo to nekonečné hledání a zkoušení pravdy. Totiž v tom je to celé. Pro něho mluvit znamená mluvit pravdu. Věřte tomu, sám styl, sami výrazové prostředky pravdy jsou jiné než styl polopravdy, lži nebo nevědomosti. Není tu co zakrývat nebo překlenout pouhými slovy, není co zkrášlovat a opentlovat. Tady není slovo rouchem, které odívá myšlenku, nýbrž snaží se být myšlenkou samou. Nechce být ničím jiným než zprávou o myšleném obsahu. Když masaryk mluví, referuje o tom, co myslí. Referuje věcně, střízlivě, pokud možno stručně, a dává pozor, aby se nenechal unášet slovy. Obyčejně myslíme kuse, ale vypovídáme o tom celými souvislými větami. Vyslovujeme víc, než jsme skutečně mysleli. Proti tomu masaryk hledí nejdřív domyslet myšlenku. Výpověď musí počkat, nebo aspoň nebude předbíhat myšlení. Tempo, vazba i skladba jeho řeči jsou určovány tou neustálou prací myslivou není tu ani automaticky běžící slovní mechanism, ani náhle jiskření nápadů zrozených ze střetnutí slov. Pomalu, slovo za slovem, za přemítavých prodlevů vzniká mluvená věta. Taková věta není hotový formální a logický kadlub, do kterého se naleje trocha toho myšlení. Nýbrž myšlení si teprve razí slovní cestu, zastavuje se, váhá, prodírá se ku předu svým vlastním směrem. Masarykova věta má být čtena pomalu, ne jedním dechem. Dejte si s ní na čas a vydávám nejenom svůj celý smysl, ale i osobní přízvuk a duchovní typus toho jenší vyslovil. Řekl jsem, že v Masarykově mluvním projevu si myšlení pořád a pořád razí cestu svým vlastním směrem. Budíž to zdůrazněno už proto, že po té stránce jsou hovory důkladně sfalšovány. Ve skutečnosti nebyly zdaleka tak souvislé, jak vypadají. Žádné téma nebylo vyčerpáno na posezení a tak po pořádku, jak je napsáno. Myšlení Masarykovo právě sleduje, Svůj vlastní směr. Abych tak řekl, má svůj daný spát, po němž se vždycky dřív nebo později, ale skoro nevyhnutelně stáčí. Každý skutečný hovor se nakonec obrátil buď k politické praxi nebo k Bohu, k činným starostem dne a zítřka nebo k věčnosti. Obyčejně Masaryk utekl, pisateli hovoru od jiných otázek k těmto dvěma hlavním, které, jak se zdá, prožívá ustavičně. Jsou přítomny, i když mluví o něčem jiném a při nejbližší příležitosti se k ním vrací. Hovoře i tiše hloubaje. Ale ten dvojí termínus ad quem není antitetický. Obojí je u Masaryka blizoučko sebe. Je to jakoby jedna skutečnost, ale viděná jednou subspécie éterny a podruhé druhé subspécie činného dne. Víte, že zbožnost je Masarykovi především humanitou, láskou k člověku, službou bližnímu, ale také veškerá politika, je mu uskutečňováním humanity a lidské lásky. Od jednoho ke druhému je mu jen krůček. Nikdy to dvoje nesměšuje. Je celé věřící ve své zbožnosti a celé politický ve své politice. Ale nikdy mu jedno a druhé není v rozporu. Nikdy neslevuje z toho ani z onoho. Říká se tomu Nekompromisnost. Ale aby člověk mohl být tak nekompromisní, musí být opravdu jako z jednoho kusu. Je vůbec charakteristické pro jeho myšlení i vyjadřování, že neuznává radikálních antitezí. Vykládá, dejme tomu, o demokracii a diktatuře. Čekali byste, že vyhrotí pojem proti pojmu a položí mezi ně zásadní rozpor. Ale ne. Zamyslí se trochu a dodá: Ale nezapomínat, že ani demokracie se neobejde bez diktátu, že i diktatura se dovolává demokracie. A podobně ve všem. Není rozporu mezi teorií a praxí, nestojí proti sobě rozum a cit. Nevylučuje se navzájem víra a věda, není konfliktu mezi politikou a mravností. Nelze klást proti sobě tělo a duši, není dualismu mezi časným a věčným. Všechny ty uměle disjungované, doprotiv vyhrocené pojmy. Se navzájem zbližují, prostupují a doplňují v celé úplné konkrétní skutečnosti, z níž jsou vyabstrahovány. Důraz je právě na té celosti a úplnosti. Je nutno přijímat skutečnost plně a brát ji celou. To je to, co Masaryk nazývá svým konkrétismem a pluralismem. Jenže bylo by třeba názvu, který by nevyjadřoval jenom tu věcnost a mnohost, ale také tu celost, syntézu a vyváženost, klid a úhrnost, nerozdvojenost, jedním slovem harmonii, jedním slovem klasičnost tohoto nazírání. Nepotřebuje směřovat antiteze a překlenout protivy, protože je pojmově nevyrábí. Nepotřebuje hledat konečnou celost, protože z ní vychází. Jeho noetika je noetika celosti. Poznává celý člověk se všemi schopnostmi, které v něm jsou. Jeho metafyzika je metafyzika celosti. Přijímá hmotný svět i duchovní, vnitřní svět osobního vědomí a vědomí nesčíslných. Přijímá svět duší, přijímá Boha. Jeho příkaz lásky je příkaz celosti: milovat celé a plně, milovat Boha i člověka, milovat všechny. Jeho humanita je láska univerzální. Přítomná chvíle je kus dějin. Žije v nás minulé i budoucí. Žijeme každým okamžikem ve věčnosti. V tom je celost a plnost času a našeho života. Znovu a znovu, pořád a ve všem, ta celost a úplnost. Je to, řekl bych, ideál statický, kde vše tvoří celek a úhrn. Není život. A nejsou dějiny ustavičným pohybem od něčeho k něčemu jinému, nýbrž s dokonalováním a prohlubováním toho, co trvá. To je to, co sám nazývá svým platonismem. Nejde jen o to, že je pohyb, ale o to, co se pohybuje a mění. A co tedy trvá i v tom pohybu. A jak jinak pochopit to stále? co trvá i ve vývoji, než jako plán, jako ideu účelovou. Vývoj není změna, nýbrž zdokonalování. Ať nás nematou jeho nezdary a dočasné krize, což nejsme teprve v počátcích vývoje. Dejme tomu. Klademe do protivy vědu a víru. Věda vyvrací víru a chce ji nahradit poznáním. A tu zvedne Masaryk varovný prst. Je věda a věda. Je víra a víra. Věda vyvrací víru slepou, pověrčivou, nevědomou. A zase bývá věda mandarinská, sufisantní a polovědecká, která se domýšlí, že ví už všechno. Dokonalá věda a dokonalá víra se nevylučují. To je příznačný masarykovský obrat. Ne protiva mezi vědou a vírou, ale mezi vědou a lživědou, mezi vírou pravou a uvědomělou a vírou povrchní, nemyslivou a modlářskou. Není rozporu mezi svobodou a kázní, ale je rozpor mezi svobodou anarchickou a svobodou pravou, mezi kázní otrokářskou a kázní vzájemné služby. Tak je to ve všem. Ve svém dovršení, ve své plnosti a dokonalosti se lidské ideály přestávají vylučovat. Domýšlející a dokonávající věci dospíváme k jejich syntéze. Zase. Ten rys zvláštní klasičnosti. V celosti a úplnosti už není rozporu. Poznávající skutečnost líp a líp, řídící své konání stále důsledněji poznáním a láskou, blížíme se skutečně a čině krok za krokem k objektivní harmonii světa. K řádu božímu, jak jej nazývá. Věřící Masaryk. Zvláštní je jeho pojetí času. Mluví třeba o politice a začne. Podíváme-li se trochu naspět? Čekáte, že bude mluvit o počátcích naší republiky nebo o Kerberovi, ale to ne. To trochu naspět je třeba římské císarství nebo středověká církev celé dějiny jsou aktuálním argumentem, jako by se dáli dnes. Dovolává se Platona, jakoby by Politeja vyšla loni a byla ještě pořád poslední novinkou politické literatury. Čas, který ho obklopuje, je tisíciletý. Zahrnuje celé dějiny lidstva i jeho budoucnost. A přitom myslí pořád dopředu. Co bude zítra, za deset let, za staletí. Veškerým svým konáním pokračujeme v dějinách a připravujeme budoucnost. Proto se musíme ptát, co jsou to dějiny a kam míří vývoj budoucí. Je skoro prost vzpomínek. Ještě o svém dětství se rád rozpovídá jako každý starý člověk, ale jinak ho víc zajímá dívat se do budoucna. To je charakteristické pro jeho metafyzickou důvěru, že celý běh světa je vývoj k lepšímu a dokonalému. Zlatý věk není za námi, nejbrž je úkolem všeho lidského usilování. Nesmíme být netrpěliví, že není na dosah našich rukou a nesmíme ztrácet odvahu. Boží mlíny melou pomalu, říká. Není-li tato trpělivá a statečná naděje pravý optimism, pak nevím, co tak pojmenovat. Ale nic z toho, co můžeme udělat už teď, není odročeno na budoucnost. A žádnou vírou, že za pár tisíc let bude lépe, se nevizujeme z povinnosti uskutečnit už teď, nač stačí naše síly. I když žijeme ve věčnosti, Žijeme opravdově a plně jenom, když zde a nyní pracujeme, poznáváme a milujeme. To je, řekněme, hlavní klíč k myšlení Masarykovu. Tady nešlo o charakteristiku nebo dokonce rozbor Masarykovy filozofie, nejbrž o něco jiného abyste měli na očích cosi jako duchovní pozadí nebo prostor, ve kterém se snovaly věty a kapitoly hovorů. Pravda, bylo tehdy zářijové ráno, hodina desátá, rok ten a ten. Před chvílí se skončila četba novin a za chvíli se začne úřední práce se vším, co patří ke kšeftu prezidentovu. Ale zatím nad touto besídkou z březových kmenů se klene jiný tisíciletý čas. V té besídce mluví Platon i Augustin, věky a staletí se rovnají vedle sebe, pomalu zamyšleně se rozumuje o tom, co se právě stalo rozpadlo se římské impérium, vznikly a zanikly světovlády, osvobozoval se lidský duch. Hus usiloval opravdu, Jiřík o mír a komenský o vzdělanost. Vše, co kdy bylo a co se dálo se světem i s námi, je bráno v počet, tak jako si ze svých raních novin děláme obraz dne. Tož tak je to. Jako když se řemeslník dává do práce. Rozhlédne se nejdřív po své dílně a po všem, co tu je a má být na svém místě. Ano, všechno je na svém místě. Dějiny všech věků, hlasy všech učitelů, boží řízení i lidské úsilí. A tu prodlí ještě prezident u toho nebo onoho a myslí už na svou práci. Myslí na svou práci. Tak a tak věci jsou. Bylo by třeba udělat konkrétně to nebo ono. Ale nad tou denní politickou situací, kterou věcně a starostlivě prožívá, se zase klene cosi jako ohromný prostor. Ta úhrná koncepce lidství a božství, součinnosti a prozřetelnosti. Třeba se na něco hněvá, třeba mluví o denních starostech, třeba mlčí. Pořád je tu ten celý veliký pořádek. Někdy to, co říká, zní skoro suše. Žádná veliká slova, žádné ohnivé kázání, žádné pojmové čarování. Jenom holá fakta, střízlivé definice, věcná kritika nebo praktický common sense. Ale dá tedy dobrý pozor. Uslyšíte něco víc. S každou tou větou spoluzní Celý ten rozlehlý, pevný a krásně sklenutý prostor. Každé slovo je článek toho nosného systému poznání víry a lásky. Je uděláno z látky země, ale náleží k výstavbě chrámové. Každou větu je možno potěškat jako stavební kvádřík. Ale pochopíme ji plně teprve tehdy, Budeme-li mít na očích pilíře a sloupy, kladí i štít celé stavby, teprve pak oceníme krásný a moudrý pořádek, jenž je uložen i v tom nejprostším kousku stavební látky. To tedy je míněno tím, co jsme nazvali mečení s T.G. Masarykem. Nenaslouchejme jeho slovům, ale tomu tichému a hlubokému souznění. Teprve v něm je pravý a plný obsah, jeho celá i plná pravda. Třeba je řečnu o něčem tak těžkém a pozemském, jako je politika. A přece i tady to souzní. Je to tu, mečky a bezeslov. Neslyšíte, hučení dějin i příkaz boží? Nezní sebou platonská antika i Ježíšovo kázání lásky, veliký řád církve, ruch života světského, výdech osvobození i tichá trpělivost rozumu. Co všechno musí souznít, aby se zrodila harmonie? Číst, Maserikam číst jej harmonicky. To také je hovor a mlčení. Hovor o všem časném, na čem nám záleží. A tiché přemýšlení o tom, co je věčné. Kdo na to nebude myslet, nebude si s ním nikdy rozumět peně. A nakonec trochu historie. Prvá část hovorů byla poprvé knižně zveřejněna v roce 1928, druhá 1931 a třetí 1935. Část prvá a druhá vyrůstaly z rozhovorů současně od roku 1926, část třetí se objevila poprvé v obrysu hovorů 1927. Tož celkem to bylo asi devět let vyptávání, uvažování, vzpomínání, vypravování a mlčení.